Salem Hebouse, Sali, poprosíme o krátké hodnocení zápasu. Poměrně důležitý zápas, v Pardubicích jsme prohráli 1-3. Co k tomu? To, co k tomu, tak výsledek je jednoznačně. No. Byli jsme horší celý utkání, protože soupeř zřejmě doplněn hráče A týmu. No, my takovou kvalitu hráčů nemáme, jako aby jsme s takovým soupeřem hráli nějakou rovnocenou partii. No. Samozřejmě dobrý vstup do utkání tím, že Urbě dal krásný gol z půlky hřiště. To byl asi nejsvětlejší okamžik tohle utkání pro náš tým. Jinak tam není co dodat, ten soupeř prostě vyhrál zaslouženě, protože z té převahy zase, abych pravdu řekl, si moc šancí nějak extra ložený nevytvořil. Tak bych to jednoduše, no, prostě z minima vytěžil maximum. Soupeř samozřejmě se pohyboval na naší úrovni, ale asi dá se říct, že dneska proti nám nastoupil tým, který kdyby hrál pravidelně, tak Pardubice nejsou tam, kde jsou. No, tak stačí se podívat na ty jejich výsledky, jo, samozřejmě oni bez těch hráčů a týmu by asi měli velký problém v soutěži, jo, tak samozřejmě si pomůžou tím, že má, já nevím, 25členný kádr a týmu a ty kluky samozřejmě posílají a samozřejmě v té divizi je to sakra znát. No. Tak stačí se podívat na jejich domácí výsledky, když tady hráče použijou, tak tady prohráli, podle mě si musí na to licí a i Čáslav vlastně měla problémy, že se vyhrá na penalty, ale dokážou porazit samozřejmě v tomto složení asi všechny týmy v naší skupině, no. takže pro nás těžký, no tak jedeme dál, tak co, tak máme ještě spoustu utkání před sebou a nevěšíme hlavu, musíme pracovat a musím věřit to, že doma budeme dělat body a bude nám to stačit záchraně. Zajímavý, děkujeme. Taky.